jelikož letadly na prvním ranku docela sranda, rozhodl jsem se, že se na ně podívám trochu blíže. Moje volba padla na CR-42 Falco, což je italský stroj meziválečný. Má výzbroj dva půlpalcové kulomety, italské, Breda, Safad. No, ale s těmito kulomety jsem měl v minulosti špatné zkušenosti. Tedy přesně řečeno v nedávné minulosti. A tady ten vypadá jediný z našich, který je trošku na vyšším levelu. Má bombardáka, tak uvidíme, co udělá. No, tady tyto kulomety v nedávné minulosti byly docela špatné. Dávaly strašně malý poškození. Ve verzi hry 1.4.3 nebo 1.4.1, nejsem si už přesně jistý, byly úplně výborný. To bylo něco neuvěřitelného. Jsem vzal MC202 a to zapalovalo, jen se člověk podíval a nepřítel schořel, jak nic. No, pak se to v 1.4.5 tuším změnilo, v 1.4.7 to bylo stejné, v 1.4.5 prostě tragédie, ten člověk to mohl sypat a nic. Tento letoun se zvolil i proto, že má 800 rán do těch 2 kulometů, takže 400 na hlaveň. Ostatní podobné stroje v německém stromu mají pouze 250 nebo 300 podle toho. Kromě toho Falco je i docela rychlý na to, že je dvouplošník, takže snad by se mi mohl podařit po případě uniknout nějaké té čajce nebo Ajšaku. Ajšak je taky poměrně rychlý, tak to bude nebezpečný soupeř. Co se týče leteckých schopností tohoto letounu, tak kromě toho, že je rychlý, tak je i jakž takž obratný, ale na čajku to rozhodně nemá, to jako v žádném případě, s tím se nedá počítat. Nelétal jsem ho už dlouho, zjistil jsem, že opět při některé aktualizaci mi tam zmizel modul vstřikování do motorů. Těch tu je. Takže jsem si ho vlastně dal i do výzkumu a hodlám to teď výzkoumat. Uvidíme, jak se mi bude dařit. Zatím je to teda pěkně rudo. Tak, tam jsem si vybral tohle mistra na čajce. A jdu na něj. Zpomalte. A to vydrží. Měním geometrii a za toho podvoze ještě druhou nožičku by to chtělo. Ta mrcha drží. No, škoda. Výškovky, to by mohl. Ano, zahřelo to hezky do země. Škoda i té druhé podvozkové nohy, že neupadla. Byl bych alespoň trochu rychlejší. Zmenšil. Tyjo, tak to bylo rychlé. Jsem prakticky sám. Ještě s tím kolegou. To ale nevím, kde je. No nevadí, tak to bude one man show. Tamhle je Vilenka. No jo, ale už ho máchnu v prádle čajka. Tak se mu ještě snad vydám pomoci. Už to dostal. No to je ten první rank. Jak jsem koukal předtím do těch tabulek, tak většinou to jsou všechno začátečníci, co mají do 5 bitev. To pro ně je úspěch, když zvlítnou, dokážou se chvilku plácat ve vzduchu a pak to případně přistát. Většina z nich hamaruje při startu, zbytek popadá během letu a přistání zvládne taky málo kdo z nich, takže takové tři začátečníci. Tak se mrkneme na tohle. Stále si sleduje, kde mám letiště, abych se tam v případě ukryl, protože mám v plánu nechat se tam pochodit s naší protileteckou palbou, která by v případě těch dvouplošníků mohla být velice účinná. To se nepodařilo, protože už není plátěný. Dneska jsem dával jednu nebo dvě bitvy s tímto strojem. A měl jsem tam munici protileteckou, tedy API i AI střela. A s touto univerzální municí jsem nebyl absolutně spokojen. Vystřelil jsem mi tam snad 300 na nepřátelský MIG nebo LAK, teď se nechci říct, co to bylo, ale krása.
ale schytal strašně moc zásahů a fakticky nic mu to neudělalo. To bylo neuvěřitelné. Pak se mi podařilo mu zničit křídlo v zatáčce, takže ho to stáhlo na šestí zemi a havaroval, tudíž to připsalo, nebo havaroval. Nadal to do země, takže to připsalo se střelomě. No a já teď využívám ochrany svého letiště a už jsem se zbavil dvou pronásledovatelů. No, přistávat nebudu, bez tak mám jenom jedno podvozkové kolo, munice mám 750 kousků, jenom o 50 méně než na začátku a paliva mám o 10 minut méně, což už je pro mě teď výhoda, budu trošku pohyblivější. No, nepřátelé stáli dost, ale tak já si věřím, nebudu vzdávat boj předčasně, jelikož to jsou začátečníci, tak bych je mohl zvládnout všechny. Hlavně, aby chodili pěkně jeden po druhém, to by bylo vůbec nejlepší. A máme tu dalšího pána na holení, tak se na něj blíže podíváme. Čajka má mnohem menší výkon než můj stroj. Není to i 153, to by byl nepříjemný soupeř. Tento udělal pár otoček bez rychlosti a v takovém stavu už je to velice snadnou kořistí. Ale on zdá se mě zcela ignoruje, vydá se pozemní cíle. A tamhle to je ale horší, protože Lak 3 je mnohem lepší stroj než mám já. S opravdu mohutnou výzbrojí, to se nedá si mými dvěma prskátky vůbec srovnat. I když zatím jsem byl docela překvapen účinností té neviditelné munice, tu jednu čajku to rozprsklo velice hezky. To předtím nedělal, ta univerzální jen tak jako hitovala a nic. No ale Lak nemá zas tak vysokou rychlost, jak jsem původně myslel, to by mě normálně měl dohánět. Měl mít 450 teďko na tachometru, nebo na rychloměru, dohánět, což se zatím neděje, tak nevím, jestli s tím ten chlapík ještě neumí chytat. On se ztrácí, asi nastoupává stále. No, teď se mi ztrácí v mracích, ale nový směr má stále k mému letišti, což je můj záměr. Tam se od samouceného bojovníkovi bojuje nejlépe, protože je co? Protože je podporován chlapci ze země a jejich účinnou protileckou palbou. Dneska mi už zachránili, nebo v této hře mi už zachránili život dvakrát. Naši soupeře se smahli, ani nemrkli. Bylo velice příjemné. Tak, to jsem ještě přiblížil, abych byl pro něj lepším lákadlem. A nenapadlo ho se otočit a letět někam pryč. Nabírá si rychlost. No, vysokou rychlost si nabírá. Velmi vysokou. Tak co udělá teď? Aha, nic. Dobré. A další čajka, tentokrát i 153, což je velmi nebezpečný protivník. Má už výkonný motor a je velice, velice obratná, víc než můj stroj. Ale já mám zase výškovou převahu, takže toho musím využít a pořádně ji vyklepat koži. No, jde na mě stoupovým letem ze spoda, čím ztratí hodně rychlosti a to bude výhoda pro mě. I když čajka se vystavuje velmi těžko, ale tak on už teď ve vzduchu stojí, takže no, akorát ty mraky jsem úplně minul. Špatně jsem se natočil, přece jenom ten okamžik, kdy jsem ho neviděl pořádně, to stačilo. Mám s tím velké problémy. Tak, ale on mě teď ignoruje a jde na pozadí cíle, což je veliká chyba. Jo, bavuje se raket, to jinak nic netrefil. Opět všechno vedle. Ale nevadí, spokojeme si útok, naberu si znovu výšku. Měl jsem přece vyšší rychlost než on, takže to ještě toho musím stále využít. Budu se jít opravdu až na krev, až na konec. Jemu by už měl ty kolinku někdy začít padat směrem dolů a nemohl by na mě střílet. No, už upadává. Tak, hezky jsem mu dal ránu do pilota a je po něm. I kus křídla mu to urvalo. Tohle munice se mi opravdu líbí, je mnohem, mnohem lepší než ta univerzální. A i 15 čajka a zase je letní směrem k jejich letišti, takže to se mi nelíbí. A zaberu si ho trošku směrem ke svému. Tam se cítím mnohem bezpečněji. Všem má nakoupenou dost vysokou rychlost, ten by mě mohl velice rychle dohnat. I výšku měl kolem kilometru, no.
jako vidíme. Opět zakulísal motor. No jo, karburátory, ale tak co. To 70 km hodině, já je to docela jde na dvouplošník. Budu rovné odsazní, protože mám trochu poškozený. Kdyby ta čajka se teď trochu trefila. A co ten den na pozemí cíle? Tam máme kolonu. Vzdaluje se mi? Ano, a střílí, takže... Takové to hráče mám nejradši, ty, kteří jsou na pozemí cíle a úplně ignorují stíhače. A to prosím pěkně není jen otázka prvního ranku, kdy jsou úplně začátečníci, ale toto vydávám i ve čtvrtém. To je u hráčů, který mají několik tisíc bitev v historických bitvách, nebo nově teď v realistických, tak prostě naprosto dehonestují svůj vynikající stroj a používají ho jako bitevník, ačkoliv se k tomu třeba ten stroj vůbec nehodí a loví se tam pár pozemáčků, to je opravdu špatné. Ale špatné pro ně. Pro mě to naopak dobře, protože to jsou snadné cíle. Poněvadž na útoky ze zhora, které praktikuji já, vždycky útočím ze zhora, nebo začínám boj nahoře a pak se přesunuji směrem dolů, tak to jsou vítaná kořist. Tak, co udělá teď? Je to i 15, takže nemusím se tolik strachovat o svůj holý život, nebo o svůj stroj, a on mě zase ignoruje úplně a nevím, na co to střílí, jestli tam je nějaký tančík či co, ale nedaří se mu to. Tak, hezky ho pokropím a nechám ho vletět do své dávky. Tak, pěkně mu to ukrojilo křídla. Tahle munice je mnohem lepší než ta univerzální, nebo protiletecká. Krom toho nepřítel neví, že po něm střílím, takže je to má jen samou výhodu. No a zkusím najít toho posledního. Vzal jsem směrem k jejich letišti a posledního jsem tu opravdu nalezl. Zdá se, že právě startuje. Ano, je v pohybu, takže startuje. Už je těsně u letiště, takže tam já nepoletím. Je to opět i 153 čajka, takže nebezpečný soupeř. Ale pokusím se vytáhnout, jsem za sebou, takže ztratí hodně na rychlosti a měl by ho dostat. Ano, a výrazně za mnou stoupá, což je dobře. Já si odvedu kousek dál od letiště, přece nerad bych nějakou slíznul. To by bylo velice nepříjemné, když už se mi podařilo zničit asi 5 nebo 6 nepřátel, proti kterým jsem zůstal absolutně sám osamocen, tak by bylo špatné nechat se teď rozstřelit po obloze protiletadlovým kanonem. No a jak je vidět, čajka má dobrý motor, je to dobrý stroj, už vysvětně se mnou srovnala rychlost, tak to zkusíme takhle, vytáhnout to ještě výš. No a uvidíme, kdo bude lepší. Tak co. Rychlost mám zatím dobrou, on je, ano, nestihne to na mě, tak hezky ze zhora. Tak pojď. No a hezky ovšem. Ta nevětelná munice je opravdu dobrá. Krásně to krájí křídla. Tak, ještě ho zkusím pokropit. Takhle jak padá. Protože ono člověk nikdy neví, on by to třeba ještě mohl vybrat. A odletět. No, je rychlý. Tak uvidíme. Ale to nevypadá, že by to vybral. Je v kolmici a to... To nedopadne pro něj dobře, ano, tak a je to, vítězství je moje, nádhera. Jak vidět, smívá se mi poměrně obrazovka, protože posádku nemám moc. Tak ano, dobrá hra, tréninková pro mě. Protože posádku nemám moc vyzkoumánu v oblasti odolnosti na přetížení. Protože to jsou to německé posádky a tam tu vlastnost opravdu člověk moc nevyužije, protože s německým letadlem se vtočit nedá. Od druhého ranku víš, to prostě si o tom už nechat zdát, to je nesmysl a jízdenka, nebo spíš místenka do rakve.
No, vydá 4 kousky, to je hezké, to je hezké. 2400 vodů do modifikací, to bych snad vyzkoumal ten stroj celý, tyjo, kdyby ho měl v holině. Tak co dostaneme? Náhradní stroje, záložní. Dobrá hra, dobrá. Sám proti celému týmu. Podařilo se.